Přátelé milí drazí, vítejte u tohoto omalovánkovaného videa. Určitě jo, mnoha z vás to se zkoušela prostě natáčet na YouTube, že jo, jako? Kdekoliv na sociálních sítích, co jste někdy dali, možná jste schytali hejt, jo? A jak jste se cítili? Jo, jo, jo. No tak já už tam nikdy nic nedám Takhle jo, dneska taková poradna, Porádna spíšky kysem uh, Jak vlastně přežít Tuto hate, hate Vlnu normálně, tsunami nor Vítr vole, Sabrina vole, Sabina Nevím, Kateřina, vole lidi nemůžete se hned jako po z každého hejtu, že jo? Pokud ten hejt je nějakým způsobem formulovaný a má nějakou hlavu a patu, tak OK, jo, dobrý, vezmu si to nějak srdíčku, jo, ale ne, že ti tam napíše tři slova, které ještě jsou jenom samý nadávky, tohle to vůbec nemůžete brát jako vážně, že jo? Prozdím si tak po YouTube našem krásném malovaném československém a narazil jsem na video Děti mi ničí kanál a já tady musím zasáhnout, podívat se, co se tady kurňa děje, normálně policista. Uh, ne, nebudu žádný policista, nechci kopírovat vidraila. A už vůbec ne, zase ti, co už tady píšete. Ži, živníko, jeden, zase reakce, ty ho jedno. Hele hoši, jak vidím ten název děti mi ničí kanál, takhle upřímně. Mě taky celkem jako ničej kanál, jo? A proto uh, jsem udělal takovou celkem i očistu mého uh, předešlého beefu uh, uh, mezi mnou a Moonem, že jo? A teďka říká, uh, řekl, můj pane bože. Uh, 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 uh. Každý youtuber prostě má nějaký děcka na kanále a buď ho to úplně depta, úplně uh, chcípá z toho. A nebo prostě jsou tady lidi, kteří to mají úplně uprdele, prostě je jim to jedno, uh, ty děti a tvořej content dál, hlavně že je to zabaví a na hejtry úplně se no a pak jsou tady YouTuber, kteří říkají, Ježíš, mané, já mám sami děcka, já nechci žádný děcka na kanále. Ale to si prostě nevybereš, kámo, to si prostě nevybereš, kápeš? Když tohle video a jsi youtuber, to si prostě nevybereš, kápeš? Aby jsme se kurně dostali k tomu videu. Hele, holčino, co se ti stalo? Co se ti stalo? Ahoj, vítám tě nového videa, já Jsou. jsem a... Počkej, aby jsme to trošičku jako hned, aby jsme se s ní seznámili, komentáře má vypnutý, protože asi jí chytli nervy. Uh, stream upka, jasný, co používá, ono je nějaká streamerka. Businessman, tak to je nějaká businessmenka, nebo co kurně? Tak ukaž, ukaž, co tě trápí, děvčino. Jsem proč dva týdny nevyšlo video? O tom taky udělám video, protože mi nějaké děcko ve zkratce nahlásilo videí a všechny mi smazaly a dali strojky, takže když se na to koukáš, tak se ti povedlo smazat třeba tak 8 hodin krát. Je 40 hodin mé práce, takže ti moc děkuji, ty malej zpratku jeden. Tady, tady to střílí normálně, slyšíte ty výstřely? Samý shooting tady normálně na mě. Co to mé uši slyší, kurňa, takové, takové normálně hejty tady. Děvčino, pokud tohle video sleduješ, nesmíš si všechno brát tak vážně. Jo, taky by mě to nasadlo, kdyby prostě nějaký kido přičel. jsem tě, protože já nevím, si řekl slovo můj, ve videu, no tak ty Víš co, víš, víš, co je největší problém? Ty tohle, tohle si vem tak srdíčku, kurňa. Uh, víš co je největší problém? Natočíš video o tom, jak tě to sere. Prostě ty dáš, vole, polínko do kotle, aby to víc hořelo, takže pokud ti někdo udělá požár a ty k tomu hodíš to polínko, to video, tak to bude hořet dál a dál. Nejlepší věc, co můžeš udělat proti hejtu nebo prostě takhle, srad na to. Prostě od pokud dostáváte hej jo, a já, já jsem jako specialista na tohle, protože já jsem byl hejtěn, nebo jsem hejtěn aj doteď, kurňa. Protože jako samozřejmě jo, youtuber si za to někdy může sám, jako to co buď točí, nebo to co řekl, jo, a hroznou dlouhou dobu to trvá, než ty lidi prostě jo, si řeknou, jakože kurňa, to už, to už nemá smysl furt hejti, to už prostě je nuda. Jo, ale tohle si řeknou v tu chvíli, kdy prostě ten youtuber na to sere, vůbec na to nepoko, nepou, a, uh, nepou ne, Poku... nepoukuz... Prostě na to neukazuje. Takhle vám to řeknu, jo, kdybych měl zase ty vole, zase jít mu na ty vole a zase říct KURNIA! kurňa, jo, kurňa, to je docela moje teď oblíbené slovo, poslední nebo pokud jsi srdíčko, tak slovo kurňa je jistý vždycky v komentáři. No a mohl bych klidně říct, hele, já jsem natáčel na na video, že prostě lže, že YouTube batny se rušej. Prostě udělal jsem vůbec zbytečný wifi, já to vím, jo, Vím to doteď, že to byla na kravina, ale teď můžu říct, jo, já jsem měl pravdu, já jsem měl prostě pravdu, on lhal. YouTube batny se pořád dělají. Ha, ha. Taky bych tady mohl klidně dělat. Uu, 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 uu trošku mě sedete všichni furně děti. Niče, niče mě na Instagramu všude kamendu, přidám fotku jo, všude klauny tohle. A co jako? Prostě co? Mám se z toho posad? Ne. Vím, že jsou za tím kombem děcka prostě. Prostě děcka, všude jsou děcka. Všude po internetu jsou děcka. A nemůžete si brát všechno tak vážně. Všechno doslova do srdíčka. Jo, doslova do srdíčka, vod. Takže jako pokud dostáváte hate, nejlepší je na to se nedívat, pokud je to až moc velký hate, tak jako by si říct, kurňa, co jsem to udělal, že mám takový hate, uvědomit se a trošku jako cvak cvak, já jsem o toho tady, abych pro vás dělal zábavu. A když už na to přijde, tak i nějakým způsobem motivoval a pomohl vám. Ale pokud uh, se nesvěřujete, pokud se nesvěříte v komentářích, nebo mi někde nenapíšete, já vám prostě nemůžu pomoct. Takže jako já jsem taková poradná, kurňa nebo Normálně bych tě vyhodila z okna, kdybych tě viděla. Já samozřejmě. Ty jo, tady normálně, Co, tak tohle je extrém. Ne. Tak family friendly. No, teda nevím, jestli po tomto videu, jo. Dneska to bude takový víc video, protože vždycky, když něčím přijde YouTube s nějakou novou funkcí, tak je vždycky skvělá. A vždy seznámím vás s tím novým pravidlem, co to obnáší, a tak. Jako jo, lidi, popravdě, je to trošku starší video, já jsem narazil až teďka nedávno už, ale když jsem slyšel ten začátek, říkám, kurňa, musím to vidět, musím to vidět. Neviděla vám nějaký Mailandy, takže když ještě teď mi to strhnou, tak já, ne na to můžu normálně vykašlat. Já si počkám ten rok na nějakou tu brigu. Ježíš, ne, to je za holka, která to dělá jen pro peníze. Ne, to prostě ne. YouTube se dělá od srdíčka. Chápeš? Jasný, o, já to dělám pro prachy, chavo, samozřejmě, jasný, dělám to pro prachy, snažím se dělat největší clickbaity, točím fyzio a podobně, já prostě money, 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 že jo, já jsem hovado zaprodaný, že jsem ještě příživník, já jsem příživník, o má, nevím si, jak jíš, ten rohlík a ještě od spolužáka, že jdeš no jo, tomu se říká příživník e, v praxi. A pedofil, nepsal. YouTube, ale, že, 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 řečím, že ne. Má, má něco v hlavě, jako trošičku to má uspořádný. Ze za začátku jsem si říkal, kurně, to bude, to bude za zlule masakr, střílíš, fire tady, ale ona jako, nevěděl Svít. jsem, že bude vysvětlovat zrovna jako kopa zákon, jo, ale jen jsem si pustil pár vteřin videa a říkám, co to kurňa je? Tak jsem to chtěl jakoby real reakce, víš co, protože většina youtuberů třeba dělá reakce tak, že jakoby si zapne video, podívá se na něho jednou, dvakrát, jo, a pak na to reaguje a to už není reakce. Pravá feel reakce je to, když to vidíš poprvé a vlastně nevíš o co jde a cítíš to, cítíš to prostě z rukávu, z rukávu to si peš a hele, kea. Nebo jak se jmenuje? Lea, ježišmane, tak to už je moc. 9 dolar a video jste měli úplně dobře, nebo... Jako prostě, Leo, kurňa, nemůžeš dělat YouTube kanál, nemůžeš prostě dělat YouTube kanál pro peníze, jo. Ale podíváme se i na kanál, jestli už ji ty děcka nezničili normálně, jestli ji nezničili normálně kanál, jo, tak se ji podíváme na to. Co to je tady, meme MP4, co to je? Leo, Leo. Myslím si, že tvůj věk neod povídá na tento mi. Tady přiznal, že točí fucky. Fucky! Oh shit. Stop it. Get some help. Videa. To chví na zlády, videa. Já, já na to taky sedu. Já už budu mít dreamů, tak prostě sorry, jako normálně blackout mýho kanálu a sorry prostě. Jo, tak nedočím nějaký video. Tak jsem se začáte video, když mi bylo ještě dobře. Přijde máma. Zami tady nějaký týpek a teď tím budeme rekonstruovat pokojík, takže teď ti tady řekne co a jak, jo? Máme. Stop it, get some help. Jako se hovnám, tak já se to omlouvám, ale když jste nemocí, tak taky nevypadáte nějak úplně světokrásně. Já vím, já nevypadám světokrásně, když nejsem nemocná, ale... Oh shit, takovej, takovej dis, takovej dis! Počkej, co tady řešíš, kurňa? Tady. Jenom reklama na takovou tu věc, yes jak máte GoPro, tak aby se z toho dát do držky, tak takovou tu věc. Kamon, ta holka je dost drstná, jako, já nevím, já se asi bojím, já už nechci slyšet nic dál, protože holka, která je dost drsná. pokud tu bude tisíc lajků, like tak co se stane? Ahoj, vítám já a jsem... dneska to bude... Kurina, rozvíjící, ne? Rozsvíč si, rozsvíč si v tom pokoji. No jste se dívali, mám exem pod očima, takže jo, spíš. Hej, ta je furt nemocná, co je? To je furt nemocná, má. Je. Co video, tak vole, furt nemocná, kurňa, co to je za holku? Mám zá zároveň rýmu, možná to není moc slyšet, ale mám rýmu a není mi... Končím, končím, ještě hodně něco chytnu, kurňák, chlapci a děvčata. Hele, lidi, já díky, že jste skoukli na tohle video. Uh, chci vám ještě jenom upozornit, že budu na G Campu, ti co tady jste a chcete jet na G Camp, tak budu na třetím a pátém turnusu, takže už můžete se registrovat, už vám to budu házet do popisku od teď, protože uh, jsem prostě lenošený kokos a nějak jsem na to srál a nedával jsem to někde najevo. Budu na třetím a pátém turnusu na G Campu těším se na to, hodně lidí říká, že to je fakt jako parádní věc, je tam fakt jako skvělej, skvělej strávený čas s těma lidma a já se na to těším, ale to už tady nebudeme Zebírat, to když tak si uděláme na to jaký zvlášť video o Geekampu a já se tím dostávám loučím, doufám, že vás jsem nějakým způsobem motivoval, kurňa, protože teď v poslední době mám takový chuť na videa nejenom hejtění, furt jako si ze všeho dělat prdel, ale jako aspoň trošku, ať z toho videa něco někteří mají a chápeš, trošku vědomění a pš, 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 chápeš. Není reakce jenom o tom bohejtění, ale o tom, aby ty lidi si uvědomili něco, něco jim to dalo a aby jenom tak nestráceli čas, že jo, u těch videí, kurňa. Hej, já už tady zase dělám nějaké moudra, ty vole, nevím, profesor Pišky, vole, do komentářů. A já si se s vámi loučím, čus, čus, ahojky.